Krásný den, milí diváci a fanoušci na Hero Hero. Já mám tady pro vás takový speciální rozhovor, už jste o něm slyšeli mnohokrát v mém povídání a mám tady hosta, mého bráchu Honzu Brože. Já tě u nás poprvé vítám. Ahoj, děkuju. My jsme spolu začínali v roce 2014 na Svobodném vysílači, kde jsme chvilku povídali. Od té doby ale uběhlo 10 let a oba jsme se někam posunuli a samozřejmě do úvodu jako děti vlastně alkoholiků, docela velkých alkoholiků, tak samozřejmě se nám alkohol nevyhnul a byl to takový náš v úvozovkách průvodce po většinu života. No a vzhledem k tomu, že s tím máme nějaké zkušenosti, jak už jsem povídal v předchozím povídání, tak vlastně momentálně jsem na nějakém 13. dnu abstinence, brácha už je mnohem dál. No a vzhledem k tomu, že se o to chce více zajímat, tak založil takový projekt Probuzený alkoholik a o tom si dneska budeme povídat a samozřejmě těch dílů bude více, protože je toho samozřejmě spoustu na probrání. Takže ještě jednou tě tady vítám a předávám slovo. Děkuji, takže já bych rád využil tady té příležitosti představit, co si představuji pod pojmem Probuzený alkoholik. Ty stránky jsou jednoduchý, probuzenýalkoholik.cz a jsou tam dvě takové velké oblasti. První je kouzelný svět a druhá je alkopédie. Já bych asi začal tou alkopédií, takže vlastně v alkopédii je vše, co známe o alkoholu. Tak nějak jsem si to tam snažil všechno sepsat a tady, když jsem se připravoval na to vysílání, tak jsem si řekl, že bychom mohli s chvilku mluvit o cestě alkoholika. Takže cesta alkoholika se skládá ze 3 fází, podle mě. První jsou začátky s alkoholem. To asi je takový nejšťastnější období každého našeho života, kdy vlastně zjistíme, že po tom alkoholu, že nás uvolní, jsme taky euforický, máme větší radost, jsme vlastně i někdo jiný, že vlastně přestane existovat to, co nás trápí do té doby a s tím alkoholem najednou to zmizí. Dokážeme líp ty mezilidský kontakty mít a je to takový prostě celý lepší, ten život nám připadá takový bohatý a v té fázi ten alkohol prostě jenom dává. Přijde nám, jak říká Tom McDonald, jako heaven sent, jako seslaný z nebe. Pak teda jsme na půli cesty s alkoholem, tam teda už nějaký ty zkušenosti máme, už víme tak nějak, jak to probíhá. Napití je vlastně jakoby běžná věc, když prostě chci, tak si se to pivo dám. Baví mě to, je to prostě taková odměna, že prostě mám náročný den, tak se prostě odměním. Pomáhá mi to k tomu uvolnění, zapomenu na ty svoje starosti, na ty svoje myšlenky, co mám, prostě zapomínám na ty problémy. A už teda se to začíná trošku jako posouvat po tom žebříčku těch priorit, že ten alkohol se postupně dostává do toho středu toho světa, že máme třeba spoustu zájmů, můžou trošku začít ubejvat a vlastně ten alkohol se dostává na to první místo. V tuté fázi ten alkohol nejen dává, ale i bere. Jo? Typicky jsou třeba ty koníčky, co nám vezme. Může to být i to zdraví, že pokud ten životní styl, že udržet si nějaký není úplně a ten alkohol k tomu to prostě ještě přidává. No. Takže už v té fázi už prostě postupně bere. A na konci cesty s alkoholem, to už je tam teda, věřím, že ještě úplně nejsem, ale je to prostě noční můra, ten život už je prostě v troskách, ten alkohol už je na prvním místě úplně ve všem. Dokonce nahradí i naši rodinu, naše nejbližší, který bychom si řekli, že se nikdy nemůže stát, tak je na prvním místě úplně ve všem. Ten náš život je prostě v troskách, pomění se v noční můru, říká se, s alkoholem to nejde a bez něj už taky ne. Lžeme sobě i ostatním a říkáme si, třeba to není poznat, jo, pořád to maskuju, není to úplně vidět určitě. Když ten alkohol vysadíme a jsme opravdu ty zoufalí, ty alkoholici, tak
prostě se může stát i delirium tremens, tam může potom potřebovat i odborný péče, protože nás to může stát i život. V té fázi prostě alkohol už jenom bere a bere a bere a bere. Do alkopédie. Já bych se ještě zeptal, no, protože já si pamatuju, jak jsi mi říkal, že jsi měl toho kolegu v práci a říkal si, no on není v práci, on chlastá, protože je Václav, ne, jakoby svátek. A já jsem říkal, a on je Václav, ne, ale prostě je to jakoby důvod chlastat, jo. Takže já bych se chtěl zeptat, jakoby, co je ta definice toho alkoholika, protože máme tady lidi, co pijou každý den, máme tady lidi, co pijou jednou za 14 dní, někdo si dá někde na nějaký akci, třeba to přežene a pozvrací se, pak zase 2 měsíce nepije. Co je vlastně ten alkoholik, kdy by si člověk měl začít nějaký ty varovný signály, že s tím má problém? Protože já myslím, že alkohol si dá většina, co se na nás koukají, ale kde je vlastně ta hranice, že? Tak já si myslím, že určitě problém nastává ve chvíli, když člověk začne nad sebou ztrácet kontrolu. To znamená, že když začnu pít, tak vlastně mám velký potíže přestat, už jakoby si nedokážu říct, tak dám si 4 a půjdu domů, ale opravdu ty lidi jsou pak schopní pít třeba celý den nebo několik dní v kuse. A to je takový asi jakoby nejznámější příznak. Jsou do toho okna, jsou jakoby různý, jak se dá sám na sobě diagnostikovat. Je to několik otázek. Do té alkopédie jsem se snažil napsat tak nějak, co o tom vím já, co si myslím, a myslím si, že velký téma, který není teda úplně známý, je ta alkoholická mysl, která prostě, když se objeví, tak vás pak vlastně jakoby přesvědčuje k tomu, že ten alkohol je v pořádku. A je to vlastně hned na první stránce, hned na začátku té alkopédie. Je tam teda hodně toho a pak teda jsou nějaký příklady ty alkoholické mysli, ta ztráta kontroly, co to je abstinence, nikdy neříkej nikdy, recidiva a tak. A co mi teda přijde na té alkopédii, když už jsme tu, teda úplně nejhezčí, mě to tam můžeš zase vrátit, tak úplně dole, protože věřím tomu, že jak jsme to měli a jak jsme to měli a jak to máme, prostě může inspirovat i druhý. A když si jdeš úplně dolů, tak tadyhle je naše alkopédie, kterou teda, když probuzený alkoholik tvořil ty stránky, tak ještě nečekal, že to tam bude. To znamená, tady tu oblast bych rád poprosil, pokud se na nás dívají nějaký abstinující alkoholici, ať si přečtou, co v té alkopédii mám, co si myslím a hlavně, kdyby chtěli, tak ať napíšou vlastní alkopédii. Srovnají si myšlenky a něco nám a hlavně sobě předají. A můj sen je, že by tady na té stránce, tady takhle dole, nebyl jenom můj příběh, ale byly by tam příběhy i ostatních alkoholiků, protože vidět to jenom jedním pohledem je sice jako pěkný, inspirovat to může, ale když těch pohledů tam bude víc, protože každý jsme jiný, tak si myslím, že by to mohlo víc inspirovat ty lidi, aby si uvědomili, v jaký fázi jsou, jestli tam mají problém nebo nemají problém a měli i nějaký ty nástroje, co s tím dělat. No a vlastně ta alkoholická mysl, nebo celkově já třeba znám lidi, kteří si třeba přepočítávají peníze na piva, jo, že říkají, hele, 100, za to bych měl prostě 3 točený, nebo vlastně, že člověk se třeba zbudí a už vlastně přemýšlí, jak se k tomu alkoholu dostane, jaký bude mít důvod si něco dát, jo, a tak dále. Takže co je vlastně ta alkoholická mysl, i když to tam máš popsaný, tak samozřejmě. No ano, je to hodně, jak říkáš ty myšlenky na ten alkohol se vlastně stávají častější a jsou takový neodbytnější. Jo? Já ty poslední dny, já teda jsem většinu svého života strávil jako hladinkář, takže prostě trošku pod kůží a všechno je v pohodě. A těch piv bylo málo, nebo držel jsem se do toho průměru 3 piva denně, ale bylo to přesně, jak říkáš. Ráno jsem se zbudil a nechtělo se mi do práce, říkal jsem si, tak kam půjdu odpoledne, mám na to vůbec, kolik toho můžu vypít. A myslel jsem na to takhle vlastně od rána do večera. Moc se mi to nelíbilo, no.
No jasně, ale anebo třeba taky, že jo, odměna, jo, ve formě, prostě dneska jsem něco udělal, tak si dám tu odměnu. A já jsem právě četl, což by se dalo možná asi i taky doporučit vlastně knížku od bohužel už téměř 2 roky zesnulého Matthewa Perryho, který vlastně napsal tu knížku o té své závislosti, to je opravdu neskutečný čtení a on tam právě popisoval, když začal poprvé pít, jak právě někde pili na nějaký akci a pak jim jako, pak někdo řekl, hele, tak půjdeme ke mně domů, tak oni šli všichni k němu domů a teď jako on řekl, teď tam jako chvilku pili a pak někdo řekl, hele, už nemáme alkohol. A teď ten Matthew Perry tam popisoval, jak se vlastně po všech koukal a říkal, to nikomu nevadí, že tady není alkohol. Jo, to jsou všichni s tím jako v pohodě, že přestaneme pít, jako jo. A to je právě přesně ono, že já jsem třeba, když jsem si dával to pivo, tak jsem musel mít vždycky v zásobě, protože nebylo nic horšího, než jako dopít a mít ještě chuť na to jedno. Jenomže pak, když máš tu zásobu, tak vlastně kde je ta záklopka? Jo, kdy vlastně si řekneš, hele, měl bych jít spát, ty jsi tam popisoval ten příběh, že vlastně vstávám do práce, tak půjdu spát, jo, v 10, najednou je 10, jo, dal bych si ještě jedno a je najednou 11, půl 12. Je to prostě hustý, že pak vlastně nemáš důvod, že ta alkoholická mysl ti vlastně ospravedlňuje, proč si ten alkohol jako dát, proč je to v pořádku, i když nemáš prachy, zdraví na hovno, vztahy na hovno, tak ten alkohol je furt v pohodě, jo. Takže... Jo, je to tak a jak jsi zmínil, ten alkohol se stane jakoby odměnou za to, co dělám a zároveň i berličkou, když mě něco trápí, nedokážu být se svýma stavama, tak ten alkohol taky pomůže. No, no a jaký, teda, co by si doporučoval, protože mně se hodně líbí, to dneska nepiju, takže co by si doporučoval někomu, kdo by s tím chtěl začít, nebo kdo by chtěl nejenom přestat, ale třeba si udělat nějaký jako detox od toho alkoholu? Mm-hmm. No, tak určitě bych mu doporučoval, ať si přečte tu Alkopedii, protože těch věcí, co tam je spousta. Jo? Já věřím tomu, že můžeme inspirovat ostatní, ale jakoby těžko jim nějak pomůžeme, protože každý jsme jiný a na každýho zabírá něco jiného. Takže ode mě, jakoby, co by ten člověk měl dělat, se člověk asi moc nedozví, ale budu se snažit prostě inspirovat, aby sám přišel na to, jak to vlastně má a co vlastně bych chtěl. Určitě ta abstinence, vyzkoušet to je určitě dobrý. Já, když jsem si to vyzkoušel, tak vlastně už po týdnu, tak jsem vlastně zjistil, že vlastně je mi líp v tom životě. Trpěl jsem takovejma existenciálníma krizema a nechtěl jsem tady na tom světě moc bejt a týden bez alkoholu a vlastně jsem si říkal, ten život není zas tak špatný, teď já vlastně tady chci ještě bejt. Takže někdy ty změny se jako ukážou dost rychle. No, jako taky prostě ty rána, jako teď tady jsou třeba lidi, kteří s tím vůbec zkušenosti nemají, nebo prostě dají si pivo jenom někdy, nebo nějaký alkohol, nebo nějakou 2 vína večer, ale prostě ty rána jsou mnohem lepší, jo, taky třeba už jsem se taky kdysi dostal do fáze, že jsem musel prostě ráno používat ten alkohol, tester, že jo, jestli nenadejchám a tak dále a všechny tyhle ty starosti vlastně odpadají, zároveň to samozřejmě leze do peněz, ale teď teda jako existuje něco jako vyléčený alkoholik, protože většinou, když se člověk dostane do stavu, kdy s tím musí přestat nebo chce s tím přestat, tak je možný se vrátit. A co je vlastně ten normální způsob pití? Jo, takže myslíš, že to jde? No, chtěl bych tomu věřit, jo, protože pořád nejsem úplně smířený s tou myšlenkou, že už nikdy nebudu pít. Proto právě pomáhá ta myšlenka, že dnes nepiju, protože dnes nepít je mnohem snazší, než si říct nikdy. A co jsem to téma objevoval a zkoumal, tak zatím není jakoby vidět, že by to šlo. Problém je za mě hlavně ta alkoholická mysl, protože ta vlastně to celý způsobuje, to tělo se vlastně už jenom veze. Ta alkoholická mysl, když nám říká, že pivko si dej, klidně můžeš, tak prostě můžem. A to pivo to tělo postupně prostě do té závislosti upadá. Takže za mě alfa omega je ta alkoholická mysl a budu pořád to zkoumat. No. Třeba přijdu na nějaký způsob, jak se jí zbavit. Teď je pro mě důležitý, abych tu alkoholickou mysl představil více lidem, protože spousta lidí prostě o alkoholické mysli nemá ani žádný ponětí. Já jsem nebejval jiný, taky jsem měl víceméně štěstí, že jsem na to narazil. A ve chvíli, kdy na to člověk narazí, uvědomí si to, že něco takového existuje, může to začít pozorovat u sebe a už je trošku vědomější, už má nad sebou větší
moc a je to prostě v tuhletom lepší. No, já se zkusím si o tom něco nahrát přes kyvadlo a zkusím to čistit, protože myslím si, že to by mohlo trošku pomoci, ale uvidíme, když tak budu sdílet své zkušenosti. A nahrazuješ to něčím, protože já se divím, že nemám žádný jako fyzický projevy, nebo že prostě, že na to tak nějak jako moc nemyslím. Jo, občas přijde myšlenka, hledej si večer a pak řeknu, ne, nedám si, dneska nepiju. Ale jako nahrazuješ to něčím, nebo zjistil si, že se ti protože za mě je alkoholismus forma sebedestrukce, tak jestli se ta sebedestrukce jenom přeskočí na něco jiného, že člověk začne jít víc sladký, začne víc kouřit, začne víc cokoliv jiného. Jo, to souhlasím. Já třeba jsem kuřák, takže určitě ty cíga asi jdou nahoru. Nevím, to jídlo, tam mám taky bych si dával třeba víc sladkýho, nebo tak, ale já jsem takovej, že já mám rád takový tu cestu, ten seberozvoj a vlastně hodně jsem trpěl na to, že jsem si říkal, už toho tolik vím, tolik jsem se toho naučil a přijde mi, že jsem jakoby furt na stejném místě, že se furt jako nic moc nemění. A teď to vidím, že určitě velkou roli v tom hrál ten alkohol, takže tím, že jsem teď už třeba dlouho jsem na to nějak extra nemyslel, to bažení občas je, že bych si dal pivko, ale je to docela snesitelný a mám prostě víc energie a víc touhy do toho prostě jít tou cestou toho seberozvoje, no, jít víc sám k sobě. Ono taky je to spojený vlastně s tím, že když ty játra musí neustále pracovat na tom odborávání toho alkoholu, tak pak přichází i taková únava, právě stagnace, neschopnost nic moc dělat a to není úplně v pořádku samozřejmě. A já nevím, já jsem ti do toho vstoupil pár otázkama, nevím, jestli tam máš nějaké pokračování toho, co jsi chtěl říct. K té alkopedii si myslím, že to je všechno. Pro mě je teď stěžejní, aby na stránky přibývaly pohledy dalších alkoholiků, abstinujících. Samozřejmě je to všechno anonymní, bude to vlastně, že tam bude vždycky jméno a datum. Což je dobrý, že i kdyby tam bylo víc jmén, tak datum bude pořád jenom jedno a nikdy nevíme. Třeba se jednou po letech vrátíme na ty stránky a teď tam uvidíme tu svoji zpověď, která byla psaná před několika lety a může to být zase pro nás nějakým způsobem obohacující. Takže vlastně by si chtěl takhle jakoby i sdružovat ty lidi, vlastně máš i tu facebookovou stránku, že jo, kde tě můžou lidi sledovat, takže tam jsou i nějaký vtipy alkoholický, takže chceš to pojmout i tak jako trošku srandovně, takže to je fajn, si myslím. A co vlastně máš ještě jakoby za plány do budoucna? Takže té facebookové stránce já vlastně mám spoustu memes z hlubin minulosti, kdy fakt byly ještě takový trošku jiný, nebo nevím, a já jsem si vždycky ukládal buď vtipný, anebo takový jako hluboký. Takže se snažím to nějak jako střídat, dávat tam ty hluboký meme, ty vtipný meme a vlastně zatím si jedu z té svý zásoby, až mě dojde, to nevím, ale to zatím nad tím takhle nepřemýšlím. Co se týče té alkopédie, tam je to takový jako omezený téma, jo? Že prostě o tom alkoholu je spousta stránek na alkoholik, třeba alkohol.cz nebo alkoholik, teď nevím. Alkohol.cz prodává alkohol, takže alkoholik.cz. Jo, tak alkoholik.cz je třeba fórum, kde je spousta příběhů těch alkoholiků, spousta lidí, co jim tam radí, jo, prostě jednou zjistíte, že vlastně všechno už bylo řečeno, všechno už bylo prostě nějakým způsobem napsáno. Alkopedie je pro mě jakoby omezený obor. Jediný, co to může rozšiřovat, jsou ty pohledy těch jiných alkoholiků. A myslím si, že to je správná cesta, protože inspirovat se prostě můžeme, ale něco s tím dělat, to je vždycky na nás. A netýká se to jenom alkoholu, je to i jiný věci. A máš nějaký lidi z okolí, se kterýma si to chtěl jako probírat, nebo máš takový pocit, že by si třeba i nabízel nějaký osobní služby nebo tak? To zatím takový pocit nemám. Pro mě je teď důležitý právě vybudovat tam víc těch pohledů. Mám teda nějaký plány do budoucna, ale zatím je to tak v procesu, že nad tím se zamýšlím a až bude něco novýho, tak se určitě to dozvíme. A to bylo teda k té alkopedii a i k tomu kouzelnému světu? Ne. Nebo tak ještě přejdi na kouzelný svět? To byla celá alkopedie, tak jak jsem říkal, ta je nějakým způsobem omezená.
pak už prostě víc už tam toho napsat nejde, kromě těch jiných pohledů těch lidí. A pak tu máme Kouzelný svět, který teda je pro mě srdcovka. Je to prostě za mě to hlavní věc a to je, ten Kouzelný svět je nekonečný. Ten vlastně tam se dá furt něco přidávat, furt něco objevovat, furt něco zkoumat. Ten Kouzelný svět je vlastně pro mě taková ta cesta, kterým jdou ty ostatní lidi. Takže, nebo kterým jde každý z nás. Tak. Cesta prostě k sobě, cesta k něčemu víc, což zjistíme, že to je k sobě. Já jsem ten Kouzelný svět rozdělil na 2 části. První z nich je část, která slouží k probuzení, kde vlastně je to taková část, kde píšu takové věci, jako co je vlastně za tou psychologií, za tou kvantovou fyzikou. Slouží to k otřesení tomu našemu světonázoru, jo, že sebe a svůj život už známe. Není tam toho moc. Jo. Je to hlavně dělaný tak, že já s váma jako chci zatřást a další věci, co už si zjistíte sami, protože je to vaše cesta a inspirovat se můžete, ale my sami moc dobře víme, co nás kam táhne, co bychom chtěli dělat. Takže ten Kouzelný svět je teda rozdělený na to probuzení a potom na tu cestu, po té cestě, jak se jde. Já tady mám připraveno, vlastně ta cesta je taky ze 3 fází za mě složená. Je to před probuzením, to tam nikde nemám, jo? Možná to tam někam přidám. Je to před probuzením, kde vlastně to máme každý po svým. Jo? Někdo může cítit prázdnotu, někdo může cítit bolest. Ztráta smyslu je dost častá. Jo, už všechno vím, všechno znám, už mě nic nečeká. To si myslím, že je jedna z největších překážek, že prostě někdy nějakým způsobem dospějeme, řekneme si, že už vlastně všechno víme, že už všechno známe a žijeme to, co jsme se do té doby naučili, co jsme si řekli a vlastně zanevřeme na to, že může být ještě něco dál, že jsme vlastně neskončili. Takže nakonec skončíme v tom, že sebe a svůj život známe, okolní svět je nezajímavý, život je bezcílný a bolí a je plný zklamání a nemá smysl. Tak bych nějak definoval tu část před probuzením. Pak teda je to probuzení. U mě se to projevovalo tak, že jsem zjistil najednou, že vlastně vím, že nic nevím. Zjistil jsem najednou, že vlastně je toho tolik objevování, tolik ke zkoumání a já jsem žil v těch svých přesvědčeních, že vlastně už svůj život znám. Najednou zjistíme, že toho tolik po tom objevování máme tu touhu na to. Máme i tu nabitou svobodu, kdy vlastně zjistíme, že vlastně já můžu jít vlastně kamkoliv, můžu se zajímat o cokoliv, máme chuť do těch změn. Jo, prostě je tam mnoho nového, máme mnoho energie a kudy se jen vydat, si říkáme, Pane Bože, to je tady to mě vždycky zajímalo a tuto jsem vždycky chtěl. A zjistíme najednou, že to je možné, protože ta první část před tím probuzením, ten kvantový svět, ty fraktály, sekvence matematiky, ono je toho samozřejmě spousta. Ale tu ty 4 věci, třeba tam časem něco přidám, ale tu ty 4 věci si myslím, že jsou dostatečné, aby nám řekli, že vlastně sami sebe a svůj život neznáme. A v okolí už vůbec ne. A když teda se probudíme, tak vlastně jsme jako děti. Že děti, když jsou malí, že jo, ty prostě objevujou, zkoumají, všechno je pro ně nový, věří spoustě věcem, prostě nejsou jako zablokovaný. Dítě si neřekne, už všechno vím, tak jsem se naučil oblíkat si ponožky, tak jako tady končím, víc už nemá cenu se snažit. Takže to probuzení vlastně víceméně, jakoby, že se vrátíme do dětských let, že začneme tam, kde jsme skončili, než jsme si řekli, že sebe a svůj život už známe. Pak teda potom probuzení, to je třetí část a tam je to už takový zajímavý, už je to velký dobrodružství, pracujeme tam na sobě, zkoumáme svoje přesvědčení, zkoumáme svůj život, svoje okolí, svoje nitro, svou osobnost, historii, co se říká, jaký jsou vědecké poznatky. Najednou zjistíme, že to je hrozně moc. Já když jsem se probudil v tom 2012, tak jsem najednou zjistil, že to je úplně všude. Že to, čemu se vysmívám, to, čemu jsem nevěřil, protože jsem měl pocit, že se znám. A hlavně okolo svět, že znám. Tak jsem zjistil najednou, že to je úplně všude. V písničkách, v knížkách, všichni o tom mluví.
A je to takový, pak už to objevování, no je to zase už na každém z nás ta cesta, protože nejsme stejní, nikdo není jako vy, což je takový z psychologie, takový závěr. Nikdo není jako vy. A proto ani nemůže nikdy pomoct, že já vám řeknu, co máte dělat, nebo někdo jiný vám řekne, co máte dělat. Můžeme se jenom inspirovat vzájemně. Vzájemně se můžeme inspirovat a vzít si pro sebe to, co prostě se mnou rezonuje, co vidím v těch řádkách, který čtu, co mně přijde správně. A pak už musím dál objevovat a zkoumat. Ty názory se mění, ale celkově prostě zvědomujeme, propouštíme a užíváme si moudrost poznání. Takže teda ten kouzelný svět, ten první teda obsah je otřesení s naším světem a ten další obsah je to na té cestě. Tam mám třeba zmíněný kognitivní funkce, úrovně vědomí, je tam i cesta. Článek cesta je to asi jeden z nejdůležitějších článků kouzelného světa, protože tam to vlastně všechno začíná. A zároveň, jak jsme se bavili o alkopedii, že vlastně můžou přibývat ty názory těch dalších alkoholiků, jak to mají, co jim pomáhá, tak se mně vlastně došlo, byl inspirován, že tam taky můžou přibývat naše cesty k probuzení. Cesta k probuzení prostě může inspirovat i ty druhé. Takže v kouzelném světě, v zápiscích cesta, je naše cesta k probuzení. Je tam opět jenom můj příspěvek, jak jsem to měl, co vlastně mě na té cestě k probuzení čekalo. A byl bych rád, protože zase nejsme všichni stejní, aby tam přibývaly další pohledy lidí, kteří jsou na cestě a kteří by byli ochotní napsat tu svoji cestu k probuzení, protože cesta bude účinnější pro nás poutníky, kteří hledají cestu ke svým snům. Já tam určitě taky bych tam pak něco dopsal, že jo, navíc taky bych chtěl napsat něco o tom dopaminu, protože ten je s tím taky hodně spojen a možná i jiný hormony samozřejmě. A takže i já tam napíšu svoji cestu a rozhodně budeme rádi diváci, když taky napíšete svoji cestu, ale já myslím, že to nemusí být úplně cesta někoho, kdo jako přestal, ale může to být třeba i někoho, kdo si třeba zrovna uvědomuje nebo zrovna si uvědomil, že má tu alkoholickou mysl nebo že s tím má problém, že jo, protože tohle ten projekt není jenom pro ty, co dnes nepí, ale pro ty, kdo si třeba uvědomili, že pijí každý den. Já jsem třeba měl takovou zkušenost, ty jak vlastně nám stavili ten baráček, tak ten jeden z nich vlastně hodně chlastal a on měl bráchu, který se upil k smrti, který opravdu se jako upil, našli ho úplně nafouknutýho, prostě měl úplně vnitřek, měl rozmáčený, prostě fakt hrozně skončil. A on jako říkal, no brácha byl alkoholik, ne, a prostě sám chlastal tak, že prostě nechodil do práce, od rána do večera chlastal a to. A já jsem mu říkal, no ale tak ty seš taky ale alkoholik. A on, no já nejsem alkoholik, já říkám, jak to? A on, no protože brácha pil víc než já. Jo? Takže to bylo takový jako zajímavý, že vlastně jakoby, že to lidi hodně jako porovnávají, že třeba, já vždycky říkám, že třeba někdo je v nějakým jako velmi špatným vztahu a někdo řekne, hele, tak z něj odejdi a on řekne, no ale ten předtím byl ještě horší, takže vlastně jo, spokojím se s tím o něco lepším, ale může to být ještě mnohem lepší. Takže takovýhle jakoby fakt jako výmluvy, že někdo je větší alkoholik, nebo že prostě, jo, tak to je samozřejmě zase ta mysl, která to vlastně omlouvá, že jo. Ano. Co se týče té alkopedie, tam bych chtěl říct, že vlastně ty příběhy těch alkoholiků, protože mají stejný, ten alkohol se projevuje podobným způsobem u těch lidí, jsou právě natolik inspirující, že ten alkoholik prostě to pozná. Pozná, když píše jiný alkoholik. Jo? A hlavně já třeba, když čtu něco, třeba jsou i na internetu různý popisy alkoholiků, jak to měli a co jim pomáhá. A od první řádky poznám, že ten člověk je alkoholik a hrozně mě to baví si to prostě přečíst, protože mě to mluví z duše. U toho kouzelného světa, tam těch osudů je prostě spoustu. Tam je 1,000,001 nekonečně osudů a tam by něco takového nefungovalo. Protože já, když budu mluvit o svých pocitech, co jsem měl v dětství s naší rodinou, tak prostě ostatní lidi neměli tu moji rodinu, neměli ty zážitky.
Takže tam by se to míjelo, ale u té alkopédie, ty zážitky a to, co jak to máme, je hodně společný. Ty alkoholici zažívají dost podobné věci. A ještě jsem chtěl teda upřesnit na pravou míru, že alkopédie je samozřejmě pro nás všechny. I ty, co si třeba neuvědomili ten problém alkoholu, co nemají problém s alkoholem, co si uvědomují svůj problém s alkoholem, je prostě pro všechny. Ale ta naše alkopédie, tak tam bych opravdu chtěl pohledy lidí, kteří abstinujou. Jo, netrvám na tom, že musí abstinovat 20 let, to určitě ne. Ale už právě došli k tomu přesvědčení, už došli k té abstinenci a co jim pomáhá k té abstinenci, prostě pomůže i těm ostatním lidem, kteří třeba to ještě nedělají, nebo to zvažujou, nebo vůbec si ani nevěří, že by to třeba dokázali zvládnout. Taky samozřejmě my se bavíme o alkoholu, ale forem závislosti je samozřejmě obrovské množství. Já vždycky říkám, že každý je závislý, ale vždycky je otázka, do jaké míry je to destruktivní, protože někdo může být skutečně závislý na zdravém životním stylu, což za mě prostě jakýkoliv extrém, který nás dostává do nějaké nepohody, když toho nejsme schopni nebo tak je prostě závislost. Takže ona ta alkoholická mysl nebo tohleto všechno se dá také i převést i na jiné formy závislosti, protože samozřejmě máme potom i nějaké lehké drogy, tvrdé drogy a vlastně všechno je to, většina věcí je opravdu ten únik od té skutečnosti, otupování, jo, jsou to vlastně emoční stimulanty, jsou to věci, které nám prostě zlepšují náladu a my vlastně bez toho nemůžeme cítit tu radost, jo, že vlastně máme tam nějaký ten spouštěč, což právě souvisí i s tím dopaminem, který, takže jenom kdyby na to někdo koukal a třeba dělal něco jiného a říkal si, alkohol se mě netýká, ale aby si to taky třeba uvědomil u jiných aktivit nebo u jiných věcí, že jo? Ano, to souhlasím. Tak, ten kouzelný svět, že jo, tam jsme odskočili, tam jsme teda skončili u toho, že to probuzení, naše probuzení, jak jsme to měli, by prostě mohlo pomoct těm ostatním lidem a přijde mi, že jsme vlastně ještě ani neprobali, proč vlastně jít po té cestě, proč se vlastně probudit, proč vlastně nežít tak, jak žiju doteďka. Většinou je to kvůli tomu, že tak, jak žijeme doteďka, nejsme spokojení. Nejsme spokojení s tím, jak to je a v těch zápiscích, v tom kouzelném světě, věřím tomu, že prostě poznáme, že ten svět je natolik kouzelný, natolik obrovský a že ty naše sny, které už jsme vzdali jsme, že vlastně se to nedá, že už se k tomu nedostanu. Zjistíme při těch zápiscích, že prostě ty sny jsou možný, že v tom vesmíru, obrovským nekonečným vesmíru, prostě ty možnosti jsou a že i naše sny a naše nástroje k těm snům v tom vesmíru najdeme. A je potřeba hledat a vzdělávat se, poznávat a být stále moudřejší a moudřejší. Tak já nevím, jestli je to takhle z tvé strany pro dnešek všechno. Jo, tak já jenom řeknu lidem, že budeš i na festivalu vlastně v Kolíně, kde budeš se svojí úžasnou rodinou a vlastně budeš tam mít také takový půlhodinový workshop a zároveň budeš na našem stánku vlastně prodávat knihy, takže kdo byste chtěl nejenom vidět samozřejmě Honzu, ale vidět i nás a všechny ostatní, tak vás samozřejmě zveme na ten festival a zároveň tam bude, doufejme, ale měl bych to stihnout, vytištěná moje kniha Křídla nekonečná, takže kdo chce počkat na tištěnou verzi, tak snad na tom festivalu bude. Každopádně je to tvoje vlastně úvodní vysílání, je to vlastně tvoje premiéra, takže jestli budeš i ty sám chtít, tak klidně můžou diváci napsat samozřejmě jakýkoliv komentář, jak se jim to líbilo, co byste chtěli případně slyšet příště, anebo i vaše zkušenosti s alkoholem, budeme rádi, nebo s jakoukoliv závislostí, budeme rádi za jakékoliv reakce. Já třeba na ty komentáře teď tolik neodepisuju, protože nemám tolik času, ale každý si čtu. Takže určitě pište, nemyslete, že byste nás tím otravovali a budeme rádi za jakoukoliv zpětnou vazbu. A jinak samozřejmě můžete sledovat Probuzeného alkoholika na Facebooku nebo na těch stránkách. Samozřejmě bude tam postupně přibývat obsah a je tam toho načtení samozřejmě hodně. A mně se i líbí, že tam vlastně spojuješ, že tam máš vlastně i tu matematiku, kvantový vesmír, pak tam máš to MBT
LGBTI, úrovně vědomí, Doctor Who, Pán času. A fraktály, tou představu toho nekonečná, to je... No, to je prostě mazec a samozřejmě i inspirace v hudbě, protože k nám mnoho věcí chodilo skrze tu hudbu, takže proto pro nás je hudba takovej ten způsob toho vývoje. Takže já ti moc děkuji za dnešní povídání, budeme rádi za jakýkoliv komentář a můžeš se rozloučit s diváky. No, tak takhle dalece jsem ještě ve svých myšlenkách, když jsem se připravoval, nebyl, takže přeju vám jenom to nejlepší a nechť se inspirujeme jeden od druhého a směřujeme ke svým snům sami k sobě.